Bartoš, jsem ročník 1958, budu kandidovat ve volebním obvodě číslo 26, je to především celá městská část Praha 3, Vinohradská část Prahy 2, Prahy 10 a z Prahy 9 je tam Hrdlořezy a Hloubětín. Je to zvláštní obvod, různý, jsou tam panáky, staré činžáky, ale i celé rodinné domky. V takovémto volebním obvodě bude velice těžká volební kampaň, zvláště v Praze. Proto já jsem se rozhodl ve svém zaměření především o naší budoucnosti a tu považuji za to jsou naše děti. Je třeba, aby každé dítě mělo možnost být vychováváno a vzděláno, aby jeho opatrovník byl dostatečně finančně na to zajištěn. Je také důležité, aby seniori byli zajištěni ve svém stáří, aby jejich zdravotní, ale i kulturní záležitosti mohly být správně dotovány. Já bych se vás chtěl zeptat, jaký zbraně jste si připravil pro to, abyste porazil se proti kandidáty a stal jste se prostě senátorem? Sice na rozdíl od kandidatury před 6 lety dosud neznám své protivníky. Asi problémy ve vládě, které byly v květnu, tak tyto návrhy zatím pozdržely. Ale vím, že kandidatura do Senátu není jenom o těch celostátních myšlenkách, ale že je to i o regionálních a místních politice. Čili já vzhledem k tomu, že jsem byl 20 let zastupitelem, jak v té kandidující městské části, tak v hlavním městě Praze, tak mám spoustu věcí, které jako zastupitel vím, že nás trápily a že některé je třeba i řešit legislativně přímo v parlamentu České republiky. Děkujeme a přeji vám úspěch.